Pankaj Hovorcov. Já už vím, že se nefunguje, protože tady... Do rohu červeného přichází Jaromír Gana! I wake up and chase my dreams. I won't regret when the sun sets, 'cause I live my life like I'm a beast. Proti němu, do rohu modrého, za Free Fighter Skyho, přichází Jan Largo! Čekají nás tři kola, K1, minus 81 kg. Muay Thai Holešov, 17 let, trenér Petr Osipin. No a i tento bojovník se velice rozepsal kolem jeho zály, napsal, že má rád sport.
rohu červené tedy Jaromír Kaňa. Třicetiletý borec, který má rád rally, taky Muay Thai. Jan Lauko! A vás poprosím o potles, aby na sebe kluci ve třetím kole náležitě lítli.
Nezáleží ti to, akorát zápas má stejného pořadí. Velký bol s Nikolsem. Počkáme, když se tím poprosím a uhovou tomu, když se připravoval předávání ceny. A myslím si, že trenér Milan Litván začíná konkurovat trenérovi Honzovi Landovi díky hláškám, které se ozývají z pozadí dnu. To nepolevo, to dole, co máš, to je koleno. A doufám, že kluku nevadí, že to teď už trošku zlepším. Jdeme také na výsledky. Já si taky dovolím přivítat mezi námi dámu, od které to pěkně volí. Zatleskejte prosím Ani Homolkové, aktuální mistryně České republiky v tajná krivocinu. Dneska je samé na platno. Já musím říct, že na Aničku nikdy nezapomenu. Když jsme byli na Muay Thai Campu, tak jsem slyšel na chvilku do spalinku, uspívala se na mě jako sluníčko, pak mi nalepala asi 4 loupiky na jedno místo a sotva jsem chodil. Takže Anička je opravdu míru milovný člověk. Nicméně jdeme se podívat na výsledky tohoto zápasu. V tomto duelu vítězí 3-0 na body Jaromír Gana! Nicméně, já bych byl strašně rád, aby veliký potles taky zkusil na druhé revoluci, protože minimálně z našeho pohledu to vypadalo, že to je největší bojovník, protože ten stále držel se zuby nechty do konce. Já mám to! Poprosíme kluky, aby si potom taky nastřed, aby jsme mohli dělat fotku. Děkujeme ještě jednou také Aně Homolkové, díky moc. A taktéž oběma borcům za moc hezký zápas.